A Jika je takhle hezky v kombinéze a my jdeme bruslit, koukejte. Dostal jsem 3 roky zpátky od bráchy k Vánocům tyhle ty brusle. A ještě jsem na nich nikdy nebyl, takže se musí určitě asi navostřit. A Ariánko, kde máš ty brusle? Vnímaj, co děláš, nebude kam nepojdeš. Já nemám brusle, já si půjčím od pána. Ty si půjčíš od pána, nebo od paní? Od pána. Tak jo, jedeme. Zkus to! Já půjdu do nové školky. Jo, půjdeš do nové anglické školky. Ariánko, kdo umí bruslit? Já a ty. Já a ty? Ty umíš bruslit? Teď jsi nikdy nebruslila. Ne. A máma umí bruslit? Jo, jak ryba na ledu se topila, co? Přesně, kdybyste chtěla rybu na ledu, tak to jsem já. Ryba na ledu. A ty jsi kozoroh, ne? Jo. Co je? Máma jede. Než mi navostřej brusle, tak bude konec bruslení, protože vyrážíme dost pozdě, protože tady někdo dost dlouho spal a neubudem si ukazovat prstem. Ne, nebudem. Ne! Ham. Jo, jdeme bruslit. Ahoj lidi, tady Stáďa a Ariánka, ahoj. A vítejte u novýho videjka, dneska jedeme bruslit. Ariánka poprvé v životě vyzkouší brusle. Doufáme, že budou mít její velikost bruslí na půjčení a že jí to bude bavit, že jí to půjde. Tak pojď ty, nemáš čepic. Papa králíčku. Papa králíčku. Vidí brusle, koukej. Tak pojď. Šup. Tak co? Jsi tam? Jo. Stojíš dobře? A kolik to máš místa? Jo, jsi dobrý. Než já si zašněruju tyhle ty tkaničky, tak bude konec bruslení. Tak jak to vypadá, Lečí? Ježíš, to je tak roztomilý, jak má takovou malou bruslí. Malou bruslí. Opatrně. Ty jo, podle mě se strašně rychle naučíš bruslit. A vidíš, jak už tom balancuje a už se jakoby zžívá s těma bruslema. Jak ťapé. Pojďte. Tady je zima, Aliko, tady je zima. Tak pojď, dej mi ručku. Ty krásu, vůbec neví, kámo. To je super tohle. A hej, pokrč kolena pokrč. Tak a nohy od sebe, dej od sebe trochu, tak. Dej mi ručku a sama se drž. Ne, ona prostě blbne. Ne, ona neblbne, ona nechápe vůbec systém. To není vůbec stabilní. No, tak Ariance to vůbec nejde. Ale co jsme mohli čekat, kámo, jako potřebujeme takovou tu branku, jak děcka za sebou tlačej, ale tu jsme si nepůjčili a myslel, že tady jsou jakoby pro všechny, ale nejsou. Je to zajímavý dneska. Co to je za bruslení? Tak tohle je hodně náročný, kámo, hodně náročný. Tak co, Stáňo, jak to jde? Na hovno. Je to peklo. Ne, když má kameru, tak... No je to prostě pro ní poprvý, no. Masakr. Tak, Ariánko, a nakloň se dopředu. Ale ty koukej, na lidi, koukej na nožky, co děláš? Takhle dopředu. A tak na stranu. Tak. Jo, správně.
Pomalu, pomalu, pomalu. Hele, chce to odpočinek pro tátu. Bolí mě záda. A mě stehna. Tak, Ariánko, koukej. Budeš nakloněna takhle dopředu. Tak, jo? Abys nepadala dozadu. Dobře? Tak nepadej dozadu. Ariánko, vnímej. Jo? Rozumíš? A nakloň se dopředu. Takhle, koukej na mě. Vidíš? Tak. Ona chce jen jezdit, víš? A nakloň se. Pustí, pustí. Tak, a pojď sama, zvedni se. Super. A pojď, hop. Dámy a pánové, je to strašně namáhavý. Ariánko, je to náročný, co? Je úplně unavená a možná i tak jako znechucená tím, že to nešlo. Tak se projedem takhle, jo? Tak, jezdíme. Já myslím, že vůbec nevadí, že jsme přišli takhle na konec. No. Protože kdybychom přišli na začátek, tak by to Ariánku po 5 minutách se přestalo bavit. Šikula! Ona se tváří? Ona už nechce, tak jdeme. Tak jo, tak to bylo hodně rychlý bruslení. Vydržela to tady na ledě tak 10 minut maximálně. Je konec. Konec? Jo. Tak už úplně, ha? Jo. Vidíš, jak se bruslí, jak hezky pán bruslí? To je hokej, hej, hokej. Jo. Tohle je fotbal, Ariánko, jo? Aby si znala sporty, tak tohle je fotbal. Ne, je to hokej, máma má pravdu, je to hokej. Rouba. Ariánko, pánové, kluci mají hokejky, v rukou mají hokejky. A to černý tady, to malý, to je puk, puk. Ariánka kouká na rolbu. To autíčko, vidíš tam to autíčko? Tak nečekal jsem, že to dneska dopadne takhle, že asi po necelých 10 minutách to Ariánku přestalo prostě okamžitě bavit. Chudák z toho celá nešťastná, že pořád musela padat. Tak snad jí sem ještě na ty brusle někdy dostaneme, no jako... No jako dostali jsme jí na brusle hned po týdnu na to a šlo jí to mnohem líp. Ariánka je hodně šikovná a doufám, že se brzy bruslit naučí. Tady můžete vidět videjko, jak se tentokrát učí bruslit s brankou. Mně ze začátku to vypadalo, že si to Ariánka hodně užívala, že jo? No ale potom jí to prostě přestalo jít. Že, Ajko? Maliušo, nevadí? Já jsem neměl žádný očekávání, takhle to řeknu. Já jsem chtěl, že to takhle dopadne. A dopadlo to skvěle. Jo, já jsem spokojený. Hezky na jo. To už je dobrý. Hele, Ariánko, půjdeme bruslit ještě? Půjdeme? Za týden. Jo? Tak jo, za týden jo. Za týden jo. Pokud se vám video líbilo, dejte určitě lajky. Bylo to takový kratší. Doufal jsem, že Ariánka tam bude bruslit jako profi tanečnice. Jako krasobruslařka. Ovšem, všechno to chce čas se naučit. A napište do komentářů, jestli vy bruslíte nebo nebruslíte, jak vám to jde. V kolika letech jste se učili poprvé bruslit, protože já v 10 mám pocit. Nebo v 11. Takže Ariánka má náskok ode mě. Odebírejte tenhle kanál, nezapomeňte dorazit na Tarikemp, přihlašte se dole v popisu pod videjkem, tam je odkaz. Enjoy the movement, tam máme se Stáňou a s Newfikem merch. A taky vás zvu na srazy s fanouškama na Tari workshopy. Čauko mňauko.